Já si nějaký segmenty a ti nebudeš točit. Dáš mi lovec za ten film. To nebudu mastit. Za rok se tomu tak zasmějem, Zjevovi, vole. Čopni se, no. Věděli, že se zmastil. Počkej, to už to. Říkat takový normálně. To už začalo. Jo, dobře to děláš, Martin. A teď už vypni celou. Čekáte jako nějaký vyvrcholení? Ne, to přijde až ráno. To bude vrchol. To přijde až ráno, To ti není dobře ráno. Není A ty na ty hodinky teď vidíš, kolik je hodin. Proto je má tak velký, ne? Ale když jsou tak... ale to nebylo rozvyklé. To nebylo jsou diamantový, pozor na to. To je udělat také na sklu a má to vidí. Tím je koupal jsem v packu, jak mi rozhodnul. Pořádku super. To je moje. Ty. Já už vás nemůžu. Čo, Láďo, se Já už jsem moc. Čo, pohodě. Dej si tohle na oko. Tyhle bych byl doktor Pulitr. Doktor Pulitr, vole. Třeba na hemeroidy. Máš tu nějaký problém. Ale Zelek tak to měl rád na semináři. Cože? Bylo jediný téma vždycky, co hemeroidy a miny hned, nebo miny, když mu řekl oliva, tak se začal strašně gebit. Víte si úplně všemu. Dneska nechám Já jo. A já... Počkej. Koukni na olivu. Nechci ho vidět, že já spadnu, když to. Tak už to chápeš. Bautek. Ty jsi dělal nějakou chálku. Asi, o A za jak člověče. dlouho bude, jestli stihnu? Zeptej se, jestli nemají koláčky. S Třeba mají čím? koláčky? Zapřujem. Nějakou zelenou tou. Renesanční bouřovář autu známého rukopisu paměti a veršované